k chvále našeho Pána zahraju gospel, který se váže k tomu mámu osobnímu svědectví, jak jsem věřil. Velké byly hříchy moje. Zapomněl jsem, co je stud. V tom gospelu se zpívá o tom, že Pán Ježíš umí zázraky, umí měnit lidské životy a každý, kdo o to opravdu stojí, tak u každého člověka Pán Ježíš může ten život změnit k lepšímu, tak jako změnil ten můj život.